Tak, dobrý den, přátelé. Dneska takový receptík na bulky. Co budete vlastně potřebovat na ty bulky? Je to strašně jednoduchý. Tak, potřebujete 250 ml teplého mlíka, 10 gramů hladké mouky, z které to budete dělat, cukr 40 gramů a jednu kosku droždí. To je na kvásek. Tady mám misku připravenou na to. Pak budete potřebovat 600 gramů hladké mouky, 60 gramů změklého másla, 15 gramů soli, 120 gramů uvařených jemně nastrouhaných brambor a buď to dvoužloutkový vejce, nebo jedno vejce a jeden žloutek navrch. Tak, jdeme si založit kvásek. Tak, rozbalíme si droždí. Přisypeme cukr. Půlku z toho asi tak zhruba. Vezmeme si vidličku. Uděláme z toho takový roz. Já bych řekl, jakoby to rozkošeruje, no prostě. Vy to znáte, kdo dělá, kdo peče, ví, jak to má dělat. Tak. Prosím vás, když to budete si dělat, tak hlavně, ať všechno má pokojovou teplotu, to mlíko jsem si ohřál, aby měl, vidíte, takhle z toho vznikne krásná kašička. Jo, ono to za chvíličku povolí vždycky. Tak, mám si tam těch 10 gramů té mouky, přiloju si asi půlku, možná ani ne, ale jo, půlku tam dám. Tak, všechno to promíchám a nechám si vzejít kvásek pěkně, jo. Já se snažím vždycky, aby ten cukr, co tam cítím, aby se rozpustil. Tak, to bychom měli připravený, zbytek cukru přijde do těsta a zbytek mlíka taky. Tak, kvásek dáme na teplý místo, aby nám zešel. Počkáme si chvilku, až nám zejde a pak budeme pokračovat. Tak, kvásek nám zešel. Tady ho máme takhle krásně. Takže, dáme ho do mouky. Přidáme. Přidáme máslo. Je změklé, jo. Má pokojovou teplotu krásně. To naše dvoužloutkový vejce. Zbytek toho cukru. Sůl. A z té půlky, co máme to mlíko, těch asi 125, tak přidáme další půlku a zbytek si necháme. Tak, nasadíme robot. Tak. Tak, a na jedničku pěkně pomalu začneme hnětat těsto. Jo, dejte si s tím tu práci, ty brambory tam nedávejte na začátek, nebo vám z toho vznikne něco hroznýho. Jo, vydržte s těma bramborama i s tím zbytkem toho mlíka, až se to všechno zapracuje. Můžete si to dát i víc, třeba na tu dvojku já to dám. Ono to bude chtít takových 10 minut hnětat. Tak, při tom hnětení postupně přidáváme to mlíko. Vydám pěkný těsto.
Ono to chvilku trvá, to se to celý promísí, takže úplně v klidu, chce to pracovat, toho robota. A když vidíte, že se tam zapracovává to máslo i to mlíko, dolejeme to mlíko tam, tak, takže to máme všechno. Ono to chvíli trvá, než to uhnětete. Tak si připravíme lžíci. Připravíme si k bramborům a postupně, až se těsto až začne být kompaktnější, tak začneme po lžících přidávat brambory. Tak, to těsto se nám zhruba po 5 minutách hnětení takhle spojilo, takže začneme přidávat po lžících tu bramboru. Vždycky počkám chviličku a se mi to jakoby aspoň nalepí na to těsto. Přidám druhou, ale my si prosím vás dávejte pozor, ať vám tam ta lžíce nespadne, jinak máte po robotu. Tak. Hodit nám ten zbytek. Tak a zase zhruba 5 až 7 minut nechám prohnětnout, aby se to zapravila ta brambora dovnitř. Aby někde nekoukala, aby to nebylo, jako to je teď. Prostě to těsto pěkně propracovat. Tak, zhruba po těch 8 až 10 minutách z toho máte takovýhle pěkný těsto. Ono trošičku lepí, ale toho se nebojte, to díky těm bramborám. Takže to si vytáhnete, to těsto, a necháte ho vykynout. Já ho nechávám kynout tak hodinu, hodinu a půl. Jo. Dávám si ho do misky s závěrem, takováhle miska, vystříknu to olejem, ono se mi s tím potom líp pracuje. Tak. Přendám tam těsto. Takhle pěkně si ho přendám. Vidíte to? Jak živý. Tak. Přikryju ho a nechám ho kynout. Říkám tu hodinu, hodinu a půl. No, tak to bychom měli. Takhle necháme kynout to těsto bramborový. To jsou bramborové bulky na burger. Tak a sejdeme se v druhé části, kdy vám ukážu, jak ty bulky tvaruju, jak je peču a podobně. Takže zatím, naschle.